No, hurá, konečně se mi to povedlo, takže zdar. Nedělám si srandu, nebudu přehánět, když řeknu, že jsem to tady teď nahrával asi 30krát. Některý z těch videí má jenom 5 vteřin a prostě hnedka jsem to poklonil. Proč vypadám tak úžasně? Kvůli tomu, že je asi 11 hodin ráno. No, nevím, kolik je hodin, ale prostě moc brzo ráno. Já jsem skončil někde ve 1:45. Rovnou jsem se na tohle vrhnul. Ještě jsem se to vlastně dneska, to poslední kousek, tam je ta změna, tak to jsem se ještě doučoval. A no, konečně to teda mám, Lido. Doufám, že poznáš, co to je, a doufám, že jsem splnil všechno tvá očekávání. No, já jsem vlastně se vykecával, když jsem dělal ten pomeranč, takže teď už nemusím. Tak se lidi mějte, asi se objevím v létě, možná ještě uvidíme. Mějte se, čau.